Jedno z největších témat současné doby je elektrická energie a s ním také stále rostoucí boom fotovoltaických elektráren. Teď jsme u firmy S-Power. Pane Šovarský, jak to vidíte za vás? Není to až panický stav? Já bych řekl, že ta panika na trhu je vyvolaná samozřejmě rostoucími cenami energie. Je to přirozená vlastnost lidí hledat nějaké cesty, jak ušetřit. A ta fotovoltaika je samozřejmě dobré řešení. Co se týče návratnosti dneska, tak fotovoltaická elektrárna při stávajících cenách má návratnost 5 let. Což je poměrně pěkné, ale toto není jenom v tomhle období, ale bude i prostě později, protože ta energie pravděpodobně neklesne nikdy na tu úroveň, jako byla třeba před 2 lety. Takže do jisté míry ta situace, která aktuálně je, kterou prožíváme, je panická, ale dává to smysl. Dává to smysl. Pokud se teď někdo rozhodne, že by rád fotovoltaickou elektrárnu, jaká je aktuálně doba dodání? Tak je potřeba říct, že ta poptávka je zhruba 10násobná oproti minulému roku. My jsme to vzali jako výzvu, takže rosteme a snažíme se tu poptávku uspokojit. Nicméně není úplně dostatek kvalifikovaných lidí na trhu a máme poměrně zásadní problémy s dodávkami materiálu kvůli covidu. Takže aktuálně největší problém jsou baterie. Stává se nám, že jezdíme i dvakrát na ty instalace, aby jsme nejdřív uděláme část systému, pak doděláváme baterie. No a to samozřejmě všechny tyhle ty faktory vedou k tomu, že doba dodání se nám protáhla zhruba na 8 měsíců. A ta kulminace byla nejhorší teďka září, říjen. Myslím si, že v tuhle chvíli už začínáme zkracovat a myslím si, že někdy příštím roce bychom se měli dostat i na ty 4 měsíce jako na začátku. Objevilo se taky hodně nových firm, které se aktuálně tomuto oboru věnují. Pro nás, co vybíráme, podle čeho je ideální se řídit? V tomhletom nejistém období bych spíše preferoval firmy, které jsou stabilnější. Protože na trhu jsou velké výkyvy a malá firma ne úplně vždycky musí zvládnout výkyvy třeba eura nebo dodávek materiálu. Takže já bych šel po nějaké stabilnější firmě, no ale pak bych si vybíral hlavně teda podle služeb, které nabízí. Čili aby ta firma měla zařídit fotovoltaiku od A do Z, od návrhu, přes realizaci, vyřízení všech dotací až vlastně po následný servis. Samozřejmě dneska je běžnou věcí dělat garanci dotace, čili pokud náhodou dotace není vyplacena, takže ji platí ta firma jako taková. No a určitě bych se koukal na reference, čili co má ta firma za sebou. Pojďme k vám konkrétně do S-Poweru, vy toho máte za sebou už hodně, tady na veletrhu jste taky velká stálice. A vezete dvě vaše novinky, co to je? Tak první je vlastně autonabíječka na elektrická auta AZ Charger, která je unikátní v tom, že je kompletně ovládána bezdrátově a má pokročilé možnosti regulace. Umí nám vlastně regulovat a nabíjet auto pouze z přebytku z fotovoltaiky, nebo umí limitovat maximální nabíjecí výkon podle aktuální spotřeby v objektu, takže si nemusím navyšovat jistič, a nebo kombinaci obojího. Takže to je první. Je to celé české výroby, to je taky zajímavé. A druhé zařízení, které tady máme, je vlastně kompletní sestava AEG, to znamená, je to panel AEG, střídač AEG a baterie AEG. No a výhodou je samozřejmě, že to je celek, který je výborně sladěný dohromady, má hezký design, je černý, je od panelu až po baterii. No a asi největší výhoda bude německá záruka a servis, kde vlastně jak u střídače, tak u baterií máme vlastně záruku 10 let a u té baterie 6000 cyklů. Teď jsme aktuálně na veletrhu For Arch For Interior, pár dní tady ještě budeme, ale až skončí veletrh, kam za vámi můžeme přijít, anebo jak nejsnáze vás kontaktovat? Jasně, tak úplně nejjednodušší varianta je vždycky přes naše webové stránky, tam si vybrat produkt, který vás zajímá, máme tam modelové řady a jako stačí nechat vlastně kontakt na formuláři pod danou technologií.